pojďme vyrazit teďko tedy. Ahoj, ahoj, dámy a páni, buďte vítáni při další procházce, při které se procházíme do Farlands ještě dál, tentokrát u 124. dílu. Doufám, že dneska jste se měli naprosto překrásně a doufám, že jste připraveni pořádně takhle na projídání se, že máte nějaký lahůdky připravený a případně i nějaký pití nebo něco jiného. A buďte tady všichni vítáni, ahoj, ahoj, a povídejte, jak pak to dneska šlo, jak pak se vám dneska daří a vítejte, ahoj, ahoj. Takže my pojďme vyrazit a uvidíme, co se tady dneska stane, nestane, či může stát, či nemůže stát, či něco jiného. Takže co udělám jako první? Pěkně květináček si připravím, takhle nůžtičky a kraftáček a jdemeš. O 3 měsíce a 3 týdny, jej, o, tak to jo, tak to je pěkné, anonymko, to je taky pěkné. To se vyplatí tyhle ty věci, jakože nevím jak ostatní, ale docela zajímavý čísla tady dneska padají teda, jak tak na to koukám. Jo, cesta, souhlasím, jakože cesta zase hodně vždycky vyplatí. Doufám, že dneska tady takhle nějak na té cestě se dám nějakým způsobem aspoň trošičku dokupy a budu potom ještě připraven tady takhle něco vyvádět i po ní, ale minimálně teďko v tuhle chvíli při cestě by to snad mohlo vypadat aspoň nějak tak drobátko normálně, takže pojďme tedy na věci. Hej YouTube, pěkný šekle, tady to mě vždycky pěkně rozesměje, tenhle ten pozdrav nebo nějaký ty tvoje islandštinovitý výrazy a podobné věci, úplně parádní nápad. Strafí YouTube, ahojky mi vítej, jak pak se dneska měl, jak pak se ti dařilo, budeš vítán, ahoj. Zatím skáčeš jako Tarzan, no to já přesně dělám, to já dělám velmi často takhle, co se týče Tarzanování. Tadyhle docela pěkný skvidi. Takže nevím, ale ty by se tady asi neměli moc spawnovat na takovejhlech jezírkách. Takže měli tam docela málo místa. Vím, že potřebuji jenom 2 na výšku, ale tak stejně, jakože to není nic moc pro ně extra. Jakože nevím, jak ochránci přírody, ale asi by z nich neměli velkou radost. Nebo je možný taky, že jsou to třeba nějaký poslední vzácný jezerní skvidi. No, ale to je docela dost dobře možný. Co vy si o tom myslíte? Měli bychom udělat nějakou petici na jejich záchranu, na nějaký zachránění pořádně tadyhle toho druhu? Věřte, že to není špatný nápad úplně 3x. Ahoj Fevi, vítej! Jak pak jsem měl dneska, jak pak se ti dařilo a budeš vítán, ahoj, ahoj. Jak pak to dneska jde? Vyspal jsem se dobře, k obědu jsem měl pizzu a koukal jsem na seriály, no tak to jo. Tak doufám, že jsi se pořádně užil. GR, jak si nefunguje? Nefunguje GR, prosím vás, neříkejte mi, že ten pán, takovej ten rošťák, takovej ten, jak se jmenuje, takový ten smířený bot, už zase nemá funkční soukromí zprávy. To se mi nějak nezdá, to teďka fungoval, takže pochybuju, že by nějak nejel. A nebo že už by zase fakt nejeli soukromí zprávy, ono to mi nepovídejte. Děláme si z nich guláš by the way, jakože guláš na pána. Nebo snad guláš na dámu, nebo na něco jiného. No jakože to by možná šlo, no. Takový skvidí guláš, to není špatná věc. Takže když si takhle vemete, že by se do toho přidala špetka majoránky, tak by to nemuselo být špatný. Co jsem dneska dělal já? Hele, já jsem dneska nedělal skoro nic moc, takže tak. Nevím, no, dneska jsem nějak tak se tady spíš jenom tak seděl a nic nedělal a tak. Dneska jsem měl takový nějaký pochybný den, ale nevím. Nevím, jinak jsem asi nedělal nic moc. A je dobře, že ty ses měl aspoň dobře. Aspoň někdo se vždycky vyplatí. Ahoj, Dave, vítej, jak se máš dneska, jak pak to jde? Ahoj, ahoj. Takový gulášek se vždycky vyplatí. No já s tím právě souhlasím, bajdo, jakože když si máme, že takhle ty chapadýlka by se nějak nakrájeli na kroužky nebo na něco jiného. No tak přece kdo by si to nedal, takhle pěkně špíz, ve kterém by byla veprostřed děura, takže vlastně by ten špíz si takhle jenom vzala a otočila by se takhle na sebe a ono by to jenom všechno spadlo do krku, celá ta nakrájenost. No tak to kdo by nechtěl. A mi teda řekni, jako kdo tohle to by nechtěl. Já teda si myslím, že tadyhle potom by byla velká scháňka.
A to extra velká přímo. Už nějaká XXL. Nebo snad ne? Jeden nikdy neví, ale já myslím, že tadyhle v tom si můžeme být jistí. Dvojtečka, o vám všem. Dvojtečka, o vám všem. Jak dlouho budeš ještě streamovat? Já sám nevím, jak to mám vědět. Jeden nikdy neví. Ale když se podíváš do popisku streamu, tak si myslím, že to zjistíš docela. Jakože ono je to tam všechno psáno. Jak je vidět, tak si to ještě asi moc extra nějak moc nepřečet, co? Tak co to stanování? No těžko říct, Tomáškovi, těžko říct. Jakože nějak jsme to vůbec neřešili, takže tak. Takže tak asi. To zní vůbec špatně, že jo? To někdy uděláme takový špízy. No já si myslím, že je to super nápad, Bajdo. Takže prostě špízy takhle, který by takhle si jenom otočila a mohla si jíst, tak prostě bez námahy, že jo, to kdo by nechtěl. Já bych to třeba chtěl úplně převlice, to by bylo naprosto lahodný. Ahoj, Devile, ahoj, no samo sebou ještě, aby někdo taky čet popisek, že jo, to už by bylo až moc smutný, kdyby něho někdo fakt přečet. Takhle, tak přijde a jo, tak co udělám? No, je tady nějaký popisek, tak já si ho přečtu. To jako, to přece nemůžeš to, to přece nemůže myslet vážně. To přece by nikdo nikdy nemohl udělat takovouhle věc. To zní až moc složitě. Jasný, jasný, tak zatím ahoj Alchy, zatím. A na co tam v tom testovacím světě byly ty command bloky? Na to, že musel jsem si tam nějakým způsobem nastavit, aby mi z těch prasátek padaly zlatý jablíčka a zároveň abych neměl hlad. Takže tak. Takže je to vlastně počítadlo zabití prasátek. Ahoj, Snavrátile, děkuji ti za to, děkuji ti za otázku, podívej se do popisku streamu, je to napsáno. Natáčíš na YouTube, když to říkáš? Aha. Tak ale já jsem, takhle to jsem udělal já. No já taky bych to udělal, že jo, Devile. Já to teda aspoň taky vždycky dělám takhle na nějakých těch, na nějakých streamech. Ale tak jak vidíš, tak asi jsme v pořádný tý, v pořádný minoritě, ale tak nevím, no, jakože prostě proč ne, že jo. Proč ne, když je někdo línej, přečíst si i takovouhle věc, tak má asi hold potom smůlu. Aspoň ho máme kam odkázat. Já asi jsem divná, ale jak když jsem přišla, tak jsem si tam popisek přečetla, no. Tak to já se nedivím, Bajdo, no. To já se nedivím, to náhodou děláš správně. Ale tak vítej do klubu tím pádem, vítej do klubu. Ahoj Vojto, vítej. Mám se hrozně, mám zlomené obě nohy, prostě opravoval jsem střechu a ona se propadla. Jinak jedl tousty. A co jako? A co jako, Vojto? A co jako? Dneska nějaký pěkný den koukám, dneska všichni nějaký kraviny tadyhle takhle dělali. No, tak to je pěkný. Tak to je pěkný teda, to vám povídám. Ahoj Galaktusi, vítej. Ahoj, i tobě Snavrátile, nebo takhle. OK, i tobě, OK, OK, vám všem. Už musím jít pryč. Tak čus. Tak čus. Dneska zahraješ si se mnou Bed Wars? Určitě ne, protože Bed Wars nějak moc nemusím. Takže asi tak. Tady se furt něco někomu děje, no to teda, Alchy, to je jen co je pravda. Normálně jeden by nikdy nevěřil. Vítej zpátky, Tyčinkovče, vítej. Jak pak se měl jsme s tím, co jsme se neviděli, podařilo se, co se dařit mělo? Doufám, že jo. A to já jsem si celý den hrála. Tak to je správný, Kefeo, to je správný. Já jsem si hrál tady jenom chvilku nějak tak jsem začal chvilku na Hypixel, tam jsme si nějak tak s Kudlíkem chvilku kvejkovali, pak jsem odešel a bylo po kvejkování, takže tak no. Takže dneska to nebyla žádná extra hrací den. Ano, a je to ta den, protože kdo byste to nevěděli, tak takhle to zkrátka chodí. To nemůže být přece vždycky ten den, když to může být i jiná den. Tak já se k ním přidávám, protože si, což je to? Postižu si, že mě bolí nožky. Já co dělala s Bajdou? Jsi někde cestovala, přiznej se, to je zcela jasné. Já jsem jen uklouzl, ach jo, no tak to jo. Tak to je dobře, že jsi jenom uklouzl, to se vyplatí. Bed Wars to byla jenom ukázka na lidi, co nečtou popisek. Jaj, tak to jo, Kubo, tak to jo. Tak to já jsem nevěděl. Tak to dvojtečka o potom.
Dnes jsem byl plavat pak v sauně, ten pocit, když je člověk v sauně plné lidí a ty začneš hlasitě prdět, ne, a co jako, a pak jsem měl místo, do maso, co to meru, a pak jsem měl doma maso s bramborovou kaší, a pak jsem asi 3 hodiny krájel jablka na štrůdl, jaj, no a pak jsem hrál Gothic, zabil jsem toho bažiného draka. Tak to gratuluju moc. No gratuluju moc, že hlavně se ti to povedlo. Musíš zabít, předpokládám, všechny 4, že jo? Tak na jakýho se vrhneš dalšího? Jaký bude tvůj další hlavní nepřítel, nebo úhlavní, nebo někdo takovej? Kudy já to vemu? Tohle to se mi nějak nezdá, tahle ta cesta je hodně pochybná. Smere, ty jsi ten nejlepší... Ježišmarja, co jsem to provedl zase jednou. To je nejlepší background noise k sehnání. No prosím tě, tak to jo, tak to se vyplatí, debile. Kdo by to byl do mě řekl? Vlastně asi ty, že jo, teď to řekl. Proto to říkáš, jinak bys to neřekl, kdybys to do mě neřekl. No, to je jedno. No to je jedno, co už. Každopádně, co už. Jojda, jojda. Tak, no prosím vás, takovýhle parkoury tady provádíme, no prosím vás, dámy a páni. Náš YouTube channel, ano, chtěl bych ti dát odběr, jinak se jmenuji na YouTube Snackit 3. Když se podíváš do popisku streamu, tak tam je takový YouTube button a to je vlastně odkaz na YouTube. Takže ano, mám. A dávám tam pouze záznamy z těch cest, takže... Tam nenajdeš nic extra nějakýho, jakože, co by tě asi mohlo zajímat, kromě toho streamu. Takže tak asi, ale tak myslím si, že to stačí. Na druhou stranu. No já snažila knížky z půdy. Aha, takže jsem běhala po schodech, chápu. Po schodech až do 3. patra zase dolů. Popravdě jsem nic nevěděla, že máme tolik knížek. No to věřím. To věřím, Bajdo. To já jsem zjistil taky teprve nějak nedávno, nebo jakože před nějakou dlouhou dobou, ale jakože nedávno, jakože chápeš, ne, nechápeš, já to taky nechápu, to je jedno. No to je jedno. Na kamenného nebo ledového mě je to celkem jedno. Aha, ty jsi ještě nebyl na tom ledovém, já myslím, že jsem byl napřed na ledovém. A tak to jo. Oba jsou strašně silný, tak klidně vyber. To jo, takže na kamenného nebo ledovýho, jo. Tak já bych to viděl asi na kamennýho. Asi na kamennýho, to mi přijde jako dobrý nápad. Ryb prasátka, něco až 2016. Je to 2016 až 2016, takže se nedožili ani jednoho roku. Dokonce byla živá jenom tak maximálně minutu, tato prasátka. Myslím si, že ani tu minutu nežila, takže chudinky malé byly tady velmi rychle obětovány. Velmi, velmi rychle, kudy já to vemu. Tudy asi. Jsem zpět, vítej naspět, Dave, vítej naspět. Tak, to by bylo. Většina tvých followerů je u krafa na streamu, no tak to je docela dost dobře možné, Creeper Kingu, to je docela dost dobře možné. Tak to zkrátka bohužel chodí. Ne vždycky se můžou všichni ukázat na jednom streamu, že jo, to je zcela jasný. Ale myslím si, že ač je většina z nich třeba tam, tak je tady dostatek lidí na to, aby jsme tady si dokázali povídat natolik, abych já nestíhal chat, takže jako v pohodě. Takže v pohodě, jako myslím si, že to není žádný problém. Jdu si pro jídlo, za chvíli budu zpět, jasný, zatím se měj anonymko, ahoj ahoj, zatím. A našla jsem tam několik pěkných knížek, takže se to aspoň trochu vyplatilo, tak to je super, Majdo. To je parádní, tak to se vyplatí hodně. Když nám bude něco, co se ti bude zamlouvat, tak to je úplně super. Když máš hrozně příjemný hlas, připomínáš mi na Kašiho. Ale to už mi někdo říkal dneska, nevím, jestli to nebyl zrovna ty, ale děkuju. Ale děkuji. Víte, že Bajde je v němčině oba, nebo obě, i ne. No tak v tom případě jasný, že proč tady je Bajda vždycky obě dvě, no to je úplně jasný, nebo i vy dvě, že jo, vždycky říkám, no tak to je jasný, proč obě, to jako už dává smysl, z čeho to vzniklo, že to Bejde a výslovnost je stejná, no tak to je krásný,
To je krásný Galactusy, to se hodně vyplatí. Byl taky ukrafán, no, tak vidíte to, to se stává hold. Tak doufám, že jste ho tam pořádně taky nějak tak to, nějak tak nepozlobili, že tam jste ho nějak tak pozdravili pěkně a byli jste tam nějaký takový hodní. Aby si pak neřekl, že tady to, že tadyhle to jsou ty lidi, co tam chodí ode mě a tohle, a zloběj tam. Známe to, to se taky občas stává. Jsi hrozně cute, já, že bych byl hrozně cute, Kiminko, no prosím tě, neblázni. Neblázni, neblázni, jak je to možné, takové to věcičky. Já občas s jedním monitorem nestíhám chat s 71 flowery. No, však to se stává hold Creeper Kingu, to se hold stává. Záleží, nezáleží na followech, že ho záleží na online lidech a to je jasný, že občas se to hold nedá stíhat. Víš, že Bajda je koupaliště v Kroměříži, no tak to je super, já to zjistila včera, tak to je super. To je super, Bajdo, to se hodně vyplatí. Já jsem u Krafa nikdy nebyla. No vidíš to, Kefeo, no vidíš to, tak i tací se zde najdou. Možná se někomu někoho připomínáš, pořád nechápu, že jsi jediný originál od Mattela. Je to tak, no, je to tak. Jsem jediná taková ta čůrací Barbie od Mattela. Tak to já jsem šušu. Takže to byste nevěřili. Tak to v skutku je. A pak, že nejsem slavná. No to si rozhodně, Bajdo. Už po mně pojmenovali koupaliště, no, vidíš to? Jenom aby... A jaký je znak toho koupaliště, no, tak mimochodem. Jaký je jeho znak, to by mě dost dobře zajímalo. Až mega super vyhlásek, oho, děkuju moc, Kimi, děkuju. Ano, musím zabít všechny čtyři, no, jsem si mohl myslet, takže půjdu na kamenného nebo ledového, mně je to teď celkem jedno, oba jsou strašně silný. Tak klidně vyber. Však říkám, klidně na toho kamenýho, já jsem jinak mimochodem, nevím, jestli jsi mě slyšel, ale říkal jsem, že tohleto. Říkal jsem, že jsem si myslel, že jsi byl na začátku na tom ohnivým. A vidíš, a ono ne. Nejsi čurací, ale jsi jídelní. No to já jsem rozhodně, Kimi. To já jsem jinak. Teďko jsem se napil pořádně, takže kdybych tady vám zase musel nějak tak odpustit trochu vzduchu, tak se omluvuju. Paráda. A mám na to koupaliště se někdy budu muset jet podívat, to se nedivím. Když už se jmenuje stejně jako já, tak by bylo fajn se tam kouknout. To já si myslím taky, Bajdo. Jakože já bych s tím souhlasil a Bejtobu, tak se tam půjdu podívat co nejdřív. Nebo zajedu. Co jen to půjde. Ale zase na druhou stranu neměnil bych to za ten Titanic, protože to už bylo odkládáno až mockrát a byla by škoda to měnit znova. Takže zas tak bych to nehrotil. Chce podívat ke Krafovi, ale tvůj stream se mi zatím líbí více, tak zatím ahoj. Tak zatím ahoj, Tyčinkovče, pořádně se tam měj a pozdravuj, když tak klidně. Ahoj, ahoj. No vidíte to, už je to tady. Už je to tady, omluvuju se převlice, ale bublinková voda, tak to je prostě věc, se kterou se nedá nic dělat. Když jsem neohnivým byl? Cože? Cože? Cože, Galactusy? Teď jsem neohnivým byl. Tak to jo. Pořád žádné komandy? Jak to, že je žádné komandy? Já myslím, že to pořád funguje, Creeper Kingu. Zkus se podívat do soukromých zpráv. Takže ono možná, že ty soukromky nefungují. Jakože mě by to zase tak nepřekvapilo, protože... nepřekvapilo by mě, kdyby nějakým způsobem měly fungovat a nefungují. Takže asi tak, no. Ale jakože já nevím, prostě věci. Ahoj Kindrovejce, vítej, ahoj tebe, Alchy, vítej zpět, ahoj tebe, Kalvi, taktéž vítej. Všichni budete vítáni teďka, kdo přicházíte, ahoj, ahoj. A Kalvi, jak pak tebe se daří, Kindrovejce, jak pak se máte, pánové, jak pak to dneska jde. Ale jsi jídelný, jo, já jsem to čet. Akorát nevím, co na to víc říct, no, tak jakože prostě, tak jo, když to říkáš. Když to říkáš, tak jsem jídelní panenka. Nebo panáček? No, to už záleží. Nebo co když jsem jídelný medvídek? Jakože to by mě taky až tak nepřekvapilo. Kindervejce, děkuji za follow, vítej do TKK, či ti tady líbí, ahoj. Jinak, jak se koukal na ten speedrun z Gothicu, tak to byla Gothic 1 nebo Gothic 2, oboje dvoje. Speedrun jedničky je asi 5 minut dlouhý, no tak tenhle ten ani nevím, jestli byl ani celých 5 minut, a dvojky asi 30 minut, no, viděl jsem oba dva. Napřed dvojku a potom jedničku. OK, nepojedu se tam podívat, je to 366 km daleko, a co jako, Bajdo?
Je to skoro 4 hodiny cesty, no, No, tak třeba se tam někdy půjdeš podívat, co ty víš. Ahoj, ty bláho, cheskaku, jo, cheesecakeu, vítej. Cheskaku, prostě, cheskaku, určitě se to čte. Cheskaky, budíš vítánek, pak se sněl dneska, jak pak to jde, a ahoj, vítej. Docela pohoda, ale nemůžu nic hrát, jelikož jakmile něco zapnu, tak po 15 minutách se mi vypne PC, no tak to je hodně špatný, Kalvi, to je hodně špatný. No, to ti nepřeju. Tak snad se to nějak zlepší co nejdřív. Budu ti držet palce. Směrem, namluvíš mi pohádku na dobrou noc? Ty pohádku na dobrou noc, Kimi, jo, no tak to si nejsem úplně jistý, jestli je dobrý nápad. To si nejsem jistý, jestli je to úplně dobrý nápad, protože jakože co se pohádek týče, tak to už jsem hodně dlouho nějak nic jakože nevyprávěl ani nečet ani tak, takže to těžko říci. Challenge jsem prohrál, jak je to možný, Doxy? Je ty jeden. Proč hraješ zrovna na 1.7.2, já hraju na 1.7.4. Jinak na Titanic jedu už tenhle pátek, nádherný, Majdo. Nádherný, no tenhle pátek, jakože ten příští, že jo, teďko tenhle ten pátek už byl, jakože nejsem žádný odborník, Majdo, ale jestli neumíš cestovat v čase, tak to asi už nezvládneš. Čau, tak jak to jde, hele, jde to chysekaku, jde to. Jakože nějak tak, no, nějak tak. Jsem zpět, vítej na zpátek, tyčinkovče, vítej. Grafa byla celkem nuda, u tebe je to pro mě o 100% lepší. U mě, no to si děláš srandu tohleto, tak teďko to bude teprve o 100% horší. Teďko vidíš takový lagy, že to si ještě nezažil. To jako, a co jako. Jakože tohleto, tak to bude zase jednou paráda. Vidíte to, tak tohleto je poslední, co jsem čekal teda. Tohle jsem fakt nečekal. Tohle jsem v skutku nečekal, to jako se přiznávám. Tak počkejte, tak jezdíme, no teda. Tak dva tajny a jedem. Řekneš mi jednu dneska, těžko říct, kým jestli to zvládnu, těžko říct. Dneska jsem v takový náladě, že bych si spíš nějakou nechal říct já. Jakože já nevím, no asi to nezvládnu dneska. Dneska bych to viděl tak maximálně, že tadyhle klesy pocestujeme. Potom tadyhle nějak si dáme tuto zlatoredstoneskou nesmyslnost a pak asi budeme možná spát. Prostě proč hraješ zrovna 1.7x? No hraju 1.7.4, protože je to moje oblíbená verze. A protože je to verze, ve které už jsou tyhle ty další biomy oproti předchozím verzím. A navíc je to verze, která ještě pořád vypadá jako vanila. Nebo kterou ještě pořád považuji za vanilu. Takže proto. Ne, džungli nechceme. My jsme v tom nevině. Ne, džungli nechceme. To nechceme. Jouvajs, no, podívejte se na to, takovýhle rošťárny. Proč mu říkáš chesekaku, protože se tak jmenuje, když to je cheesecake, ale on, tenhle ten pán je chesekák, to je úplně jasný, tak to zkrátka je, nebo ne, nebo se pletu, nebo se máš číst klasicky, normálně, podle mě je to podle toho, podle prostřena teda, takže nejsem žádný odborník. Super výslovnost, ty to říkáš jak v prostřenu, no však já to říkám schválně jako v prostřenu, že jo. Jako, prostě... Já nevím, no, tak prostě mě se to hrozně líbí, takový to prostřenský, a myslím si, že tam to není jinak než podle prostřena. Nebo jakože je? Já bych řekl, že asi ne. Že fakt v tom nejsem žádný přeborník, teda jo, v tadyhle těch poznáváních věcí, ale jako nevím, no. No a co jako? Tak já ti to domluvím s Jodel, ona ti určitě řekne pohádku, že? To by bylo super, to by se hodilo. To by se hodilo, Majdo. Nevím teda, jestli úplně ráda, ale tak, nebolí tě někdy pusa? Nebolí mě nikdy pusa. Minimálně ne z mluvení. To se mi ještě nestalo. Ale nevím, no. Jakože já teďko třeba zrovna vám toho tady za stolik nepovídám, takže asi tak, ale nevím. Jindy jsem měl větší náběh na bolení pusy. Jauvajs, to se mi to tady lážlo, no tak to ne, to se mi nelíbí. To se mi vůbec nelíbí, takovýhle lože. Ano, to by bylo super, že jo, Kimi? Já si taky myslím, že je to dobrý nápad. Jaké je kakao? No to nevím, jestli to kakao, ale když to říkáš, tak... Asi to tak bude teda, no. Kužo, nevím teda. Chtěl bych vyhrát Golden Redstone, no to věřím, Doxy. To věřím. Ještě aby taky ne? O myži, co jsem tadyhle zase provedl? Co jsem to zase provedl? Já chci zase pohádku, že, Kefeo? Já si taky myslím, že je to dobrý nápad. Co to líbí?
Pak se koukni na tohle, už vím, kdy chci streamovat. No prosím tě, tak to jo. Tak OK, Alchy, pak se mrknu. Mláčku země, odteď Vačice, jak je to možný, lásko? Vačice, prosím tebe. To jsou mi teda věci. Tak to tedy dvojtečka O. Nic, reklama končí. Tak jo, tak se mě zatím, Kimi. Ahoj, ahoj. Tak, tak, tak. A tak, no super. Tak to se hodně vyplatí. Aha, chvilku jsem byla pryč, ale to jsem tu. Tak vítej nazpět. Ahoj, ahoj, The Blossoms. Ale hudičko, lepší Vačice než Krtek, to bych netvrdil, skvěj, Krteček je super. Neskvěj, ne, že jo? Že taky líbí Krteček, to je úplně super náhodou. Ustý, a o co jde? No tak já se potom na to podívám, pak snad na to nějak nezapomenu, no uvidíme. Těžko říct, snad si to nějakým způsobem vzpomenu na takovýhle věcičky. Ale jeden nikdy neví. Dvlaho, ahoj CZM Masakere. Asi Masakere, předpokládám, že jo. Budiš vítán, ahoj. Jak pak se směl dneska, jak pak se ti dařilo a budiš vítán, ahoj, ahoj. Lepší nosorožec než jakékoliv zvíře. No, tak to je zase potom jiná majdo, no. Jakože nosorožec, tak to je zase taková OP věc. Nebo OP zvíře spíš než věc. To jako to souhlasím, no, ale tak to už je zase prostě takový, to už je tak OP, že jo, že to už zase se nedá s ničím srovnávat, hold. To už je prostě, já myslím, že to už je samostatný druh, celkově. To už ani není považovatelný podle mě za zvíře, to už je prostě nosorožec. Jo, ty láže, no vidíte to sami? To je tedy pěkné. To je tedy velice pěkné. Aspoň máme stejný názor na MC, hra 1.7.2, ostatní verze jsou na mě moc přeplácané, no, asi tak nějak. Už dokonce dělají snapshoty na 1.7.10, teda na 1.10. No, ještě nejsou vydaný, no, ale už velmi brzo by měly být, takže jako jo, no, ta 1.10, jsem na to zvědavý, co tam, jak to bude fungovat a tak, bude tam asi hodně zvířátek, ale nevím, jako podle mě to bude nějaký takový pochybný. Jako nevím, já už tu verzi nechci hrát, takže mě je to celkem už jedno asi, že jo, ale jako prostě nevím. Prostě asi tak. Krtek Army, miluju Krtečka, tak to jsme dva, Blossoms, to jsme dva. Je, tyjo, tato písnička, ona mě vždycky úplně tak strašně zmate, já nevím proč. Ale zase mi přijde, že už tam jednou hrála. Fakt tam není dvakrát tady v tom seznamu? Nepřijde vám? Já si totiž vůbec nejsem jistý. Ahoj Cookies Game, vítej, jak pak se měl dneska, jak pak se ti dařilo a ahoj. A co se tak vrátit na Alfu? Hele, já nevím, no, Alfa tak tam měla něco do sebe, ale jako hrát bych to asi nechtěl znova. Protože samozřejmě měla něco do sebe, ale co se tak týče věcí, tak podle mě je nejlepší tak nějak, já nevím, jakože co se týče tadyhle těch nějakých starých verzí, tak když bych do něčeho měl jít, tak by to byla asi beta nějaká taková ta před přidáním pistonu, nebo někde kolem přidání pistonu. Někde tam před, po, těsně. Takže asi tak. Co, kdo mě miluje, nebo co? No já přeci. Kdo jiný, uhličko. Slucháš stejné songy jako já? Fakt, Kuky Gamesy, prosím tě, máš taky rád Adriana, jo? No neblázni. Adrian Hyperino. Já jsem přišla o to krásné nebe v 1.9.10 už to nejde. Ne, fakt, Kefil, ale já myslím, že to by mělo jít zase potom. To mi neříkej, že už to nepůjde vůbec. Já myslím, že to potom nějak ještě zase půjde. Že to je akorát, že to teďko třeba ještě není udělaný. Myslím si, že to nějakým způsobem dají dohromady. A to je nějaký mod nebo vanila? Tadyhle to je vanila z příměsí Optifine. Jediný mod, který tady používám, tak je Optifine. Takže asi tak. Takže je to prakticky, dejme tomu pro naše potřeby, považovatelný za vanilu.
je to trochu nuda, co budeš dělat, ještě dělat než chodit džunglí. No hele, já bych řekl, že takovou tu věc, kterou budu dělat po procházení džunglí, nevím, těžko říct, co tam bude za biom potom. Fakt nevím. Pokud používáš songy z Nightbota, používám normální YouTube. No a co to je tadyhle to jako, to se mi nějak nezdá, tadyhle ty kravinky. Co jsem to tady viděl teda? Co jsem to tady viděl? Tak to jsou tedy pěknosti. Už jsem s... Cože? Jo, jsem s ním a jáj, pravda, vidíš, už jsem to zapomněl, vlastně to povídal, že na to zapomenu. Už jsem to říkala, no já si tě omlouvám, já, jak říkám, prostě já na tadyhle to zapomenu hned. Tadyhle ty věci, tak ty si hned tak nezapamatuju. Pokud tadyhle budeš nějakým způsobem častěji a budeš mi tadyhle nějakým způsobem to taky říkat a vtloukat pořád do hlavy, tak si to určitě zapamatuju, ale ještě nějakou chvíli to určitě bude trvat. S tím počítej, Simo. Tak to je vanilla pecka, no. Dejmeš tomu, jakože je to vanila, ale zase vem si, mám tady nějaký pozměněné věci, ale mám je pozměněné pouze pomocí command bloků, takže je to vanila, ale taková jakože upravená vanila. Ale jakože jenom pomocí command bloků, že jo, takže je to prostě pořád vanila. Protože command bloky jsou vanilová záležitost, akorát ne survivalová. Je rozdíl ve vanile v Craftbucketu hodně velký. Vanilla Craft Bucket je prakticky kompletně přepsaný kód Minecraftu. Do jiných tag, do jiných nějakých takových dimenzí a takových věcí. Takže je to úplně něco jiného. Jedná se sice o stejnou hru, ale jsou tam jistý detaily, které fungují úplně jinak, úplně na jiných principech a tak. Protože tyhle ty dvě věci neměly na starosti nikdy dva stejný lidi. Jaký je autor těch písniček? Adrian von Ziegler. Takový Švýcar. Já na chvilku jdu při... Cože? Já za chvilku přijdu, jdu se podívat na Dark Souls 3, zatím ahoj. Jo, zatím tyčinkovče, zatím ahoj, ahoj. Ta jungle by se mohla zbalit a odejít někam pryč, já souhlasím, Bajdo, taky už mě docela dost začíná točit. Už já nevím, ale ta jungle je opravdu taková, jakože úplně ji nemusím zrovna třikrát. Jakože já nevím, no, ale asi tak. Ale asi tak. Čus, jsem tu poprvé, no prosím tě, Lolinku, tak budiš vítán poprvé. Jak pak ses měl dneska, jak pak se ti dařilo, budiš vítán a povídej, jak pak ses dneska měl, co pak směl dneska dobrého k jídlu, jak pak ses dneska vyspal, nebo jak to dneska celkově šlo a ahoj, vítej, vítej. A co máš změnění? Jsem tu novej. Hele, zkusím mrknout do popisku streamu, ono je to tam všechno napsané. A když tady budu mít chvilku čas, tak ti to zkusím nějak tady říct. Ale předpokládám, že to úplně ne to, že to úplně nějak nebudu extra moc stíhat, takže radši se mrkni. Doporučuju. Když to napíšu do šepotu, aby si to zapamatoval, zkusím to. Ale když mi to napíšeš do šepotu, Simčo nebo Simo, tak to asi ne to. Tak to asi stejně si nezapamatuju, o to vůbec nejde. Tady jde jenom o to, že prostě já mám krátkou paměť na takovéhle věci a pokud si to pořád neopakuju nějak dokola, tak si to úplně nezapamatuju. Takže tak. A jak říkám, to časem si to zapamatuju, pokud tadyhle budeš nějak častěji. A Lolinku, děkuji za flow, vítej do TKK, ať si ten mi známý líbí a snad ještě někdy přijdeš. Ahoj, ahoj. Vítej. A pověs nám tedy nějaké ty pěknosti, na které jsem se tě před chvilčkou ptal, jestli ti to nebude vadit. Včera byl hrozný den. Včera, prosím tě. Jak je to možné? Jak pak se to mohlo stát, Fevi? Takový hrozný den? co tam máš udělané s command blokama? Když se podíváte do toho popisku streamu, tak vám to řekne. Ahoj, Dave, vítej. Nebo Daveku, nebo Daveku, nevím, těžko říct. Budíš vítán, jak pak ses měl dneska, jak pak se ti dařilo a budíš vítán, ahoj, ahoj. Jak pa to dneska jde, člověče? Ahoj, ahoj. Všiml jsem si, že máš hardcore, tak jsi všiml špatně, to je pouze resource pack. Ale mám to na hard.
Aha, tak to nemám na hard z nějakého důvodu, jsem měl z nějakého jiného světa, ale měl bych to mít na hard. Si píš, že přijdu, no tak to budu jedně rád. Tobě se džungle seká? No jasně, že se mi seká, já s mým hrozným PC s ní nemám problém. Já když hraju na normálním světě, nenačítám tu džungli a tak dále, tak se mi taky neseká, ale vzhledem k tomu, že tadyhle načítám pořád svět, mám ho už docela nemalej, jakože to je asi jasný, předpokládám z té cesty, a navíc to streamu a takhle, tak to není úplně nic moc. Tak tu Plzeň plánujeme na 3.7. OK, Kefeo, OK. Snad si to nějak zvládnu zařídit, nevím. Nemám na to ještě nic naplánovaného, jestli se nepletu, takže by to mělo jít, Kefeo, snad. Budu se snažit. Zima. Jo, jasné. Měl jsem ty křeče v tom břiše, já to si vlastně říkal, pak jsem včera přišel až na tom, až nějak půl jedný ráno a pak jsem usnul, no, tak aspoň, že jsi se vyspal nějak tak trochu snad. Můžeš udělat giveaway, jestli ano, přes co? Já většinou, když giveaway, jakože nevím, ale když se o něco soutěží, tak to většinou dělám ručně. A mám blbý jméno, nevím, jestli máš blbý jméno, ale tak prostě máš takový, podle kterého nepoznám, že seš týma. Ten svět bude krásná nudle, no to rozhodně, šakale, to bude pořádná nudle. Aby si smírně něco zapamatoval, chce to několik měsíců tréninku, je to tak, no. Je to tak, jakože gartolopie, štidlo, no tu byli nágoroblita, jsem si nemohl zapamatovat 6 měsíců. Takže jako asi tak. Třeba jeho dva měsíce, tak vidíte, tak 2 měsíce, no. 2 měsíce učila mé druhé jméno. Jak to teď pěkně umí, jen co je pravda, bajdo, jen co je pravda. Ale stálo to za to. Jakože tadyhle to se mi moc nelíbí, teda jo. Ne, to jsem nechtěl, já jsem chtěl spíš ten video setting zdá zase zpátky na 2, protože z nějakého důvodu mi to tady nechce dovolit opustit džungli. Jak dlouho ještě bude stream? Těžko říct, Lolingu, těžko říct, jeden nikdy neví. Smire, splníš mi něco? Po cestě musíš prosím streamovat hodinu. Toho ti nesplním asi, Kubo, to nevím, těžko říct, možná, že to splním, ale moc s tím nepočítej extra. Moc s tím extra nepočítej. Abych měl 40 hodin, no, to ti nezaručuju, Kubo, fakt nevím. Fakt nevím, nemám zdání. Ahoj sobě, vítej. Jak pak jsi měl dneska, jak pak se ti dařilo a budíš vítán, ahoj, ahoj. Jak pak to dneska šlo, co pak jsi měl dneska dobré jídlo nám pověs, jak pak se vyspal, ahoj, ahoj. Budíš vítán. Tam tararam, tarararararararadam, tararam. Tak 530 ještě při cestě, fakt, Bajdu, no nádherný, tak to ti gratuluju převelice. Tak doufám, že to takhle poroste to, že to takhle poroste i nadále, jakože když takhle na to koukám, tak to je každý den 5 hodin, že jo? Nebo jakože každý den takhle dáš to jedno půlkulatý číslo. Tak doufám, že to takhle půjde. Jakože potom teda asi v pátek příští to tak asi nebude, že jo, ale tak to je jedno. To už je prostě jeden den, který potvrzuje pravidlo. Ale jakože víš co, to je nádherný fakt, jakože to by to roste jako z vody. V tom popisku ty změny v command blocích nevidím, ale on je tam odkaz na to. On je tam odkaz totiž na takový jedno video, ve kterém to všechno vysvětluju. Jo, a já to právě nahrál kvůli tomu, že tadyhle většinou při cestě to nestíhám úplně. Takže doporučuju si ho někam třeba uložit nebo tak a potom se na to mrknout. Prakticky, když ti to řeknu hodně rychle, tak hodně v rychlosti, tak prasátka mi dávají zlatý jabka a nedostávám hunger. Jo, takže tak, když se to máme hodně zjednodušeně. Ale jakože, proč a takhle, tak to bych bej tebou se fakt mrknul tam, protože to ti tady asi nezvládnu teďko hned tak vysvětlit. Už jsem OK, ale jsem hrozně rád, že už mi nic není, bylo to hrozný, to věřím. Ani jsem neměl náladu na tvůj stream, to chápu, no. Nic proti, ale dnes jsem super náladě, to ti gratuluju, a dneska jsem na tom nějak tak, nevím, nějakou takovou naprt mám náladu, nevím proč, ale prostě tak, takže tím pádem nevím zase, jak já dlouho tady dneska třeba budu, ale minimálně cestu odejdeme. A potom uvidíme, jakým způsobem budu schopen nebo neschopen nějak dělat další kopičiny. Takže tak. Musím končit, čauko, jasný anonymko, měj se krásně, dobrou noc ti přeju, dobrou chuť a ahoj, dobrou noc.
a palačinky. Palačinky jsou super sobě. Palačinky jsou super. Doufám, že si pošmáknul. S čím jsem měl naplněný? Doufám, že nějakou pochutinou. Už se zeptal, ještě ne, Alchy, ještě ne. Jakože já nevím, no tak můžu se zeptat teďko, jakože jak myslíš, že jo, ale zase já nevím, jestli třeba ještě potom někdo nedorazí a tak, jakože teďko je tady dejme tomu pár ludiček. Ale jako můžu to teďko toho. Tak já no tadyhle dočtu a pozeptám se. 5 hodin je akorát, někdy dám míň, někdy víc, je to tak, Majdo, no. Ale většinou je to něco kolem 5 hodin, no, easy, je to tak. Dneska asi bych to na těch 5 neviděl. Nemusíš žádný pro jistotu, jasné. Dala jsem follow a nic, tak to je nejspíš tím Simo, že už ho předtím dávala. Takže tak. Co mám udělat, když je mi 40 a ještě mi nerostou chlupy? No, raduj se. Já bych to řekl asi takhle, raduj se. Ten příští pátek uvidíme, jak to bude. Absolutně netuším, v kolik se budeme vracet. Jasné. A vzhledem k tomu, že tam jedem už 8:30 ráno, tak no uvidíme. Jaj, tak to jo, Bajdo. Tak to jo potom. Tak to potom chápu, no, to jo. Proč mě nezajímá, umím si to udělat sám? Jsem taky zkušený. What? Jo takhle, proč mě nezajímá? No ne, tam nejde o to, že si to umíš udělat sám, že jo? Tam jde o to, že ti nám vysvětlím, proč jsem si to nastavil na ten svět. Nebo z jakýho důvodu, jako prostě jsem něco takového tam chtěl. Proč neznamená, jakože, jakým způsobem je to udělaný. Chápeš? Kapíš to? S čokoládou, no tak to jo, tak to doufám, že si pošmáknu z sebe. To doufám, že to bylo dobrý. Nevadí, stejně půjdu spát nějak po cestě, abych se ještě dovyspal, jasné. Tamhle to je takový mini ostrůvek, nebo jako co to je? Jako jestli je to takovýhle mini ostrůvek, tak to je jiná parádě. Počkej, já si to zkusím takhle zvýšit. Jakože to je pěkný, no. To se hodně vyplatí, jakože to mám z toho fakt radost. No nazdar. Tak s tím mám taky radost. Ne, to si děláte ze mě srandu. To si ze mě děláte srandu, vážně nemám rád džungli. Vážně ji nemám rád, nevím jak vy teda, ale mě úplně nevyhovuje. Na nějaký takovýhle to procházení je vážně zlá. Asi když jsem dal follow a pak jsem na chvilku odešla. Možné to je, Simo. Já nevím, myslím si, že se to i ukázalo a že jsem ti na to i něco říkal, ale asi si tady možná nebyla v tu chvilku, no, to si nejsem jistý. To si nejsem úplně 100% jistý. Však ten svět musí mít na 200 giga. No, tenhle ten ještě nemá na 200 giga, ani náhodou. Ten má ještě docela pod 200. Potom v celku možná bude mít třeba nějak tak kolem 200 giga, možná bude mít víc, možná míň, nebudu vám říkat vůbec žádný nápovědy, kolik by to mohlo být, ale tak, zkrátka. Měl jsem schody, pak palačinky 40 a radost včera, what? A jakože takový palačinky ty se vyplatí, no, jakože všichni palačinky si tady dneska dáváte, jo? Tak to doufám, že jste si pořádně pošmákli, kdo jste je všichni měli. Palačinky ty bych taky dal. Jsem nějakou chvíli neměl palačinky, takže jo, vážně, že by za to stálo. Stálo, ano, chtěl jsem říct stáli, ale řekl jsem stálo. Stálo. Takhle se to totiž říká u nás. Kdybyste to jako někdo nevěděli, tak takhle je ta správná výslovnost. Hleme se, co jsem to tadyhle našel? Tak to mi nepovídejte ani ze srandy, takže až takovýhle krásný, tyjo, až takovýhle krásný věcičky, tak to je super. Jo, a jak mám říkat tobě, mě říkej když tak Smire. Jakože to je asi takový nejrozumnější. Je to podle Niku smířenej, což je takový nick, který normálně používám v Minecraftu. Tadyhle ten Redstone Mir, tak to mám jenom kvůli Twitchi z různých důvodů. A tak, ale jakože směre, tak to je, já nevím, to je takový asi nejlepší. Jakože smířené, jakože zkrácení na toho. Jajvajs, co jsem tady viděl, máš to na svém normálním disku, nebo máš přímo na ten svět jeden vyhrazený? Mám to normálně na svém zatím, ale časem asi si na to budu muset nějaký vyhradit, možná, těžko říct, záleží jak to poroste, protože to roste docela jakože nějak tak nesouměrně, nebo tak, jakože víte co.
neočekávaně chvílema, takže někdy si připadám, že budu muset za chvilku pořizovat, někdy si připadám, že mi to vystačí. Takže asi tak. Těžko říct, asi si na to možná budu muset něco pořídit, ono by to možná bylo samo o sobě lepší. Měl jsem kuřecí prsa na akaší. Akaši. Tak doufám, že si pošmáknul. Když takhle kuřecí prsa z kaší, nevím, jestli je to úplně nejlepší nápad. Ale tak snad ti to jelo. Ale to možná tím, že já moc nemusím kaši, no, že prostě by mi to nějak asi nevchutnalo. Ale tak nevím. Pořád si dáváš čínu? No dneska jsem si ji už dál konečně. Jo, takhle, pořád si ji dáváš. Já jsem napsal, že si ji dává, viď? No jo, tak protože jsem to napsal ve chvíli, kdy jsem si ji ještě dával. A nevěděl jsem, jestli začnu streamovat ještě během toho, anebo až potom. A začal jsem ku podivu až potom, takže to dopadlo tak, jak to dopadlo. Takže tím pádem už si ji fakt nedávám, no už ji mám snědenou všechnu v sobě. Smire pořád, jo tak lušen chat, OK Smire, jasné. OK. Já ti budu říkat Simír. Nevím, jestli mi budeš říkat Simír, ale je to docela takový dost vzdálený od toho mýho niku, ale jak myslíš, Michael.cz, jak myslíš? Toto. Tady to jsem si chtěl spíš vzít, než tady takhle nechat tu lodičku. No ale nevím. Ahoj Kali, vítej. Jak pak se máš dneska, jak pak se ti daří? Budíš vítána, ahoj. Budíš vítána, povídej, jak pak se dneska měla, jak pak se ti dařilo, ahoj. Jak jsem dneska měl, co jsi dělal? Ne, ale dneska jsem toho nic moc neudělal a neměl jsem si nějak extra moc, takže nevím, no. Takže dneska to nějak tak, jakože dejme tomu, že jsem tady. že jsem to nějak zvládnul. Takže asi tak. Hello, it's me as well. Hello. Chápu, každý má rád něco jiného, přesně tak. Přesně tak, Fezi. Kolik tě je, když se podíváš do popisku streamu, tak to dozajista zjistíš sebe. Takže je to tam všechno psáno. Dum. Nebo tam ještě není tady ta část, já nevím, ono je to tam nějaký potichý dneska. Slyšíte vy vůbec ty písničky dneska? Mně přijde, že jsou nějaký extra spoštíšelý. Nevím proč, ale je to nějaký takový divný. To je 5, Tome. Jestli teda dobře nějak tak koukám na ty znamínka tam. A těžko říct. Těžko říct, vypadá to tak jako 5. Jo, je to 5. Nejspíš. Jestli nejsem nějaký úplně spodělářský, jakože nejspíš nejsem, takže tak. Tak. Máš to hodně tiše, že jo? Mně taky přijde. Jsou ale trošku, Tak to je zajímavé, jsou hodně potichu. No tak já nevím, ale jak je to možné. Přitom to mám úplně stejným způsobem jako vždycky. Tak dneska asi dělají nějaký kopičiny na YouTube pro změnu. Nebo mě něco tadyhle v počítači dělá nějaký kraviny, ale nevím. Je to zajímavý teda. Je to v skutku zajímavý. Já ne, ty ne, Kubo, no prosím tě. Ať už jde o cokoliv, tak ty ne tedy, když to říkáš, tak já nevím, tak to tak asi bude. Tak v pohodě, jeden streamer mě říká Fefi. Fuck Fefi, no prosím tě, tak to jo, tak to třeba já nebudu asi. To já třeba asi nebudu. Bohužel, a proč bohužel, Tome, proč bohužel? To jsem asi tak úplně nepochopil, že chtěl jsi mě nachytat, či co? Ahoj, Terfy, vítej. Jak pak ty jsi měla dneska, jak pak se ti dařilo, budíš vítána, ahoj. Auweis, tohle to bolelo ovšem, to nebudu říkat, že ne. To je tedy velké špatné. A nebo vy máte Smíra potichu, no nebo tak, to taky je možný. Ale mně přijde, že ty písničky jsou celkově potichu, protože já tady do těch sluchátek je mám fakt nějak pochybný. Takový. Nejsi spoděr si jedno nohovičkář, no to já jsem uhličko, to já dozajista jsem. Jsi to uhodla, přiznej se. Se v tom nějak vyznáš. Jakože neslyším ty písničky, velké špatné. Naty, děkuji za flow, vítej do TKK, ať si ti tady mi známy líbí a doufám, že ještě někdy přijdeš, když už tady takhle flowuješ. Budíš vítána, ahoj. Jak pak se ti daří dneska, jak pak se máš, co pak jsi měla dneska dobrého k jídlu. Ahoj.
Já si myslím, že ti tu přijde ještě hodně lidí. To těžko říct, dneska o tom docela dost pochybuju, protože dneska, jestli tady někdo přijde, tak asi zase odejde, protože já nevím, protože dneska jsem naprosto nějaký bez energie a tak, takže dneska to asi nevidím nějak moc extra, že by tady někdo pobyl nově. Asi jsem zpět? Tak, vítej asi zpět, tyčinkovče, vítej nazpět. Já ti tady zase vidím. Jsem stálý zákazník na streamu, no tak to přesně, Kali, tak to přesně. No to bude nějaká pravda. A stálý, no, to jo, no, posezdevile. To jo, tedy, to je pravda. Vidíš, ani jsem si toho nevšiml, jak už to nevnímám hrozně. Ani jsem si toho normálně nevšiml. Ahoj Terfy, no jak se mám? Hele, mám se dobře, děkuji ti za ptání. Nebo nemám se dobře vlastně, no, ale tak já nevím, jakože už je taková nacvičená fráze, že co jiného ti mám říct na to, viď. Ale ahoj, ahoj. Už jde to nějak tak, no, a co ty? To pak ty. Ahojky Marti, vítej, jak pak se máš dneska? Dneska jsi měla dobře, no, tak to je super. To je skvělý, to je dobrý slyšet, že tady všichni takhle máte nějak tak aspoň trošku normálně. Měla jsem čínu a vinné klobásy, no teda vinné klobásy, jo. Ty já nemám rád hrozně, ty já hrozně nemám rád, já nevím proč, ale mě nejedou. Tak doufám, že za něj pošmáklas aspoň. Promiň, já jsem tu nebyl, měl jsem dobrou večeři, měl jsem rohlík, šunku, rajčata, nivu, sýr a hroznový líno. Líno, nebo něco takového jsem řekl. Tak doufám, že si pošmáknul se všem. Doufám, že si pošmáknul. Ahoj, Lbíste, vítej. Jak pak se máš dneska, jak pak to jde? Ahoj, ahoj. Když jsi bez energie, tak mě furt baví se dívat. I když jsi bez energie, tak mě furt baví dívat se na tvé streamy, no prosím tě. Tak to mě až překvapuje, Michael CZ624. To mě až překvapuje. Ahoj na ty, ahoj, ahoj. Kolik máš na svém těle otvorů? No fakt, to záleží, jestli považuješ i nějaký takový ty průduchy jako otvory. Ale jako nevím, no. Nevím, co je tady to zase za otázku, jakože taková pochybná docela. Záleží, jak specifikuješ otvor. Pošmákla, vinné klobásy miluju, no tak doufám, že ti chutnali pořádně. Doufám, že ti chutnali. Nic, já jdu koukat, snad se tu objevím. Jo, tak snad jo, uvidíme, Kali. A já ti nezaručuju, že tady budu nebo nebudu, ale uvidíme. Uvidíme, snad to nějak tento noc. Snad tady ještě nějak budu. Už mi říkat normálně Michael, já vím Michael, ale já potom bych si to plet s tím, že když tady bude třeba Michael, takže mu budu říkat Michael, že asi budu říkat Michael.cz, nebo já nevím, jak bych ti měl říkat, ale nějak asi by to bylo potřeba rozlišit. Ahoj Danieli Bláho, vítej nazpět, děkuji ti znovu za follow, vítej do TKK opět, doufám, že tentokrát už se tady zdržíš na delší dobu, než posledně, když jsi odebral follow. Tak ta pokažka má spoustu otvorů, přesně tak, Efeo, proto to právě říkám. Celá rodina je miluje, no tak to je skvělý. Tak to je skvělý, Marti. U nás je taky všichni mají hrozně rádi a já nevím, já je prostě nemusím, nevím, jak je to možný, ale prostě mi nějak nejedou, takže asi tak. Tak Michael CZ stačí, fajn, já jsem řekl teďko schválně, že jo, to s těma 624 má, to bylo jakože takový jakože proč ne, že jo, ale tak zkrátka. Mgy otázky jak vejce, no to teda, otázky jak vejce zcela, takový vejce to se vždycky vyplatí, jakože prostě takový vejce, tak to je úplně super. Když jsi nestreamoval, tak jsem ho vrátil zpět, abych to viděl. Aj, tak to jo, Danieli. Tak to je potom jasné. Tak to v tom případě vítej nazpět, jak se sem hrozně dostal, jak jsem Alchyho bratr. Cože? Tak to jo, tak to jsem nevěděl. Tak budeš vítán, ahoj. Jak pak se ti daří, člověče, jak pak to jde? Jak pak se směl, co pak směl dneska dobrého kýlu? A ahoj, vítej. Je to tam, gratuluji ti moc, Bajdo, gratuluji ti převelice, to je úplně super. Krásný, gratuluji ti a budu se žít na další hodiny tady. Mám ráda také pohodové kecací streamy, tak to je dobře, Marti, to je dobře.
Tak to seš tady, si myslím, tak nějak v rámci možností, co nejsprávnější to jde. Ahojte, ahoj Lul Gamingu, vítej, jak pak se máš dneska, jak pak se ti daří a budeš vítán, ahoj, ahoj, vítej. Ne, Miláčku, my se na něčem shodneme, já taky nesnáším vinné klobásy, že, uhličko, to je prostě, já nevím, to je prostě pochybnost. My jsme se shodli ohledně jídla, ne, no tak vidíš, uhličko, tak to víš. Hold, to je výjimka potvrzující pravidlo, si myslím. To je výjimka potvrzující pravidlo, takže tak. Tak víš, co uděláme, uhličko, tak si nedáme vinné klobásy. Já myslím, že to je dobrý nápad. Já myslím, že je to dobrý nápad. Máš rád párky, klobásy nebo salátové okurky? Mám rád všechny tři tyhle ty věci. Všechny tři tyhle ty věci. Ohledně jídla mám rád všechno. A děkuji moc Quay za zákrok. Myslím si, že bylo akorát na čase. Jsem rád, že jsem poznal legendárního Smira. No prosím tě, já legendární, no, tak to nevím teda. Takový legendární žuvial nebo bodr nebo něco takového, tak to se mi nějak nezdá. To se mi nějak nezdá, Danieli, jak ti mám říkat? Mimochodem, takhle tím celým Danielem to je takový pochybný, protože tak prostě, ale tak. Prostě já nám to musím zatleskat, tak počkej, tak to já ale nemůžu zatleskat. Tak počkej, jak já zatleskám na... Tak počkej, jak já zatleskám takhle. To jsem zatleskal na břicho. Ale nevím, jestli to bylo slyšet, ale tak co už. Očekávej, že tady budu jen, když bude v TV reklama, jinak přijdu na konec cesty, ale co jsi tu říkal, že uděláme po cestě? Že po cestě uděláme takovou soutěž. Třikrát a dost, jo, děkuji moc, Kvej, děkuju. No, jakože já nevím, no. Prostě tak. Jasně, legendární pufík můj, o. O, dvojtečka o. Tak to, dvojtečka o. Mě třeba nechutnají bramboráky. Jaký budou nechutnat bramboráky, Barti? Vždyť ty jsou úplně nejlepší. Všichni se mě vždycky ptají, kdo by nejedl bramboráky. No asi tak nějak. Asi tak nějak, Barti. Jakože bramboráky prostě, ty jsou super. Fap, fap, to nebylo, uhličko, to ne. Teďko zrovna ne. Každý jsme nějaký, je to tak, no, je to tak, Marti. To máš pravdu. No furt jenom slyším, jak Alchy mluví do té Smire, Joudel a td. A teď je konečně slyším, jinak stačí Danieli. OK, tak jo. Tak jinak je docela vtipný, že to, že takhle se sem zastavil. Já jsem čekal, že tady o mě nebude chtít ani slyšet nebo tak. Protože po... Ježišmar, jsem tady proved. Potom, jak jsem minule slyšel, že jsi nějak nezvládl naší konverzaci tady, tak jsem čekal, že si řekneš, že jsem nějaký úplný idiot. A ty tady, prosím tě, tak rád tě tady vidím. Ahoj, Kajato, mi vítej. Jak pak jsi měl dneska, jak pak se ti daří? Ahoj, ahoj. Aha. Bramoráky forever, souhlasím. Mohl by si pro mě něco udělat, prosím? Řekl by si, aby se ostatní podívali na můj channel Snacket 3. Nechci si tu dělat nějakou reklamu. Však to už si děláš, jo, v pohodě, takhle, když se ptáš pěkně, tak to mi vůbec nevadí. Na můj channel Snacket 3 nechci tu dělat reklamu. Jo, ani tě nechci využívat, jen aby mě ostatní hodnotili moji tvorbu. Klidně můžeš i ty, kdyby se tě hodně líbilo. Nevadil by mi odběr, díky. No, však klidně si sem pošli nějaký link nebo něco takového, nemám s tím problém. Když se takhle zeptáš pěkně, tak no problémo. Můj pohled bys měl vidět, ale posílat ti ho nebudu. Ne, tak ne, uhličko, no, tak ne. Myslela jsem, že řekne, jak Alchy řekl, stříká z tebe jak z ropovodu. Ne, a co jako? To ne, to se nestává. To se nestává, uhličko, to ne. Tak to v skutku není. Nebo snad jo? Jakože jeden fakt nikdy neví, no. Že co se tak týče věcí, tak asi tak. Just Cause 3, Just Cause 3 určitě nenatočím, protože jednak nenatáčím a druhak nehraju žádnou jinou hru než Minecraft, takže asi tak. Takže prostě já nevím, no, nebylo by to asi nic pro mě úplně. Ani nevím popravdě, o čem to je ta hra. Nevím ani, jestli to nějaká střílečka, nějaká strategie nebo vůbec. Nevím ani grafiku, jak to vypadá. Jakože, co se týče jakože nějakých třeba screenshotů z toho, nebo nějakých, já nevím, wallpaperů, vůbec nemám ponětí. Že slovy vůbec. Takže asi tak, no. Asi tak sahá moje dlouhosáhlá znalost na to, na Just Cause 3.
Ne, není. Není uhličko? Tak když to říkáš ty, tak to tak asi teda není, no. Ale jakože já nevím, já si nejsem nikdy jistý. Že jeden nikdy neví, věď, jakože kdo by si měl být jistý v takových věcech. A jsme ahoj Patriku, vítej. Rád tě zase jednou vidím, jak pak ty se dneska máš, jak pak se ti daří a budeš vítán, ahoj, ahoj. Jak pak to dneska šlo, co jsi měl dneska dobrého kýlu? Jaké máš souřadnice, to vůbec nevím, Michael.cz, ale když se podíváš na to nahoru, tak máme 124. díl a každý díl bych měl ujít přibližně 20 000 bloků, tak si to můžeš vynásobit. Když dáš 124 x 20 000, tak ti to určitě vyjde, já to nebudu počítat z hlavy, protože toho nejsem schopen, když takhle mluvím, povídám, ještě přemýšlím nad tím, že tady dělám věci, takže tak. O, ty se opičíš, já taky nehraju nic jiného než Minecraft, no já se neopičím, to ty? Já skončila reklama, tak brzy zase za 12 minut, ok, jasný, zatím ahoj. Ahoj, ahoj. Díky, jsi super, nechce se mi sem dávat link, tak si vyhledejte snacky 3, díky, jo, tak jo. Proto nejím jídla, který průjmujou. Kouhličko, kachna s mlíkem, jiný kombinace, jakákoliv jiná kombinace, kterou si kdy snědla. Jakože já nevím, ale normální člověk by po jakýkoliv kombinaci, kterou ty si kdy snědla, měl průjem. Fakt, jakože opravdu, to věř mi, že to tak to je. Tož ta osoba, co má stejnou krev, jako já si tu zjevila, ahoj bratře, opět se tu setkáváme. No tak to dvojtečka o. Tak to dvojtečka o, Alchy. Jinak dneska jsem se měl fajné až do 20.30, neboť od té doby furt něco schazuje prout. Ne, to je velký špatný. Tak to je velký špatný. Ale teď naštěstí půl hodiny to nespadlo, tak aspoň že tak, no, aspoň že tak. Asi 240 tisíc, tak je to možné, Michael, je to možné. Docela by to i tak nějak mělo sedět, no. Mělo by to být ale méně, jestli se nepletu, nebo ne? Asi jo, asi to tak souhlasí. Bude to tak nejspíš. Nejspíš to tak bude, takže asi jo. Takže budeme s tím souhlasit. Každopádně teďko, když je vás tady už trošičku nějak tak víc, tak bych tadyhle chtěl říct jednu věc. Dostal jsem tadyhle nabídku od toho, od Alchyho, že má nějaký věcičky, já nevím, jak se to jmenuje teďko, nějaký prostě kódy do videoher, jakože nějaký slevový kódy na nějaký hry a že případně bychom tadyhle o tom mohli udělat nějaký zasoutěžení. Co vy na to chtěli? Využili byste něco takového? Je tam třeba 25% sleva na něco. Pokud by se vám to nějakým způsobem hodilo, tak mi dejte vědět. Jakože abych to tady když tak zbytečně nedělal, jakože nějak zbytečně, že jo? Protože přece jenom jsme tady na Minecraftu, tak aby to nebylo nějaký takový, jakože byste to třeba to a nevyužili byste to zbytečně. Na jídlu jsem měl snídaní místo s americkýma bramborama a potom jsem měl gulášek z osmi, tak to jo. Tak to doufám, že si pošmáknul. Já ne, to můj sponzor. No jasně, tak dobře, tak Alchyho sponzor, ale jakože já jsem to dostal tadyhle ten dotaz od Alchyho, takže tak. Jako na Steam nebo na co? To těžko říct si takhle z hlavy. To nevím vůbec, podle mě je to na něco jiného než na Steam. Ale nevím, jak to tam je. Jo, a já měl řízeček? Řízeček, jaký jsi měl? Ne, to, že jsem koder. Aha, tak to jo, tak to dvojtečka o, Alchy, to dvojtečka o. Tak to potom je jasné. Ne, já jsem omyl, zamřel tu tvůj stream. Ne, Patriku, to ne. Ne, zavřít stream ne. My jsme v tom nevině. My nechceme zavřít stream. Ano, je to na Steam, no tak vidíte, tak je to na Steam. Tak to vidíte všichni. Tak to můžeš, OK. Tak jo, tak v tom případě teda když tak, jo, asi teda Alchy. Pokud bys byl té lásky.
Vladimír Superstar, no to já jsem, skvěj, jak jsi to poznala, prosím tě? Ty jsi mě poznala po vlase, viď? Přiznej se, to je úplně jasný. To je úplně naprosto jasný. Pam, pam, paradam, pam, pam, pam. Oký, oký tedy, oký, oký. Po vlase, no samozřejmě. Tak někdo hledá po hlase, že jo, a někdo po vlase. Mám čuch na talenty a ty jsi asi ani dlouho nemil. Tak to bude skvěj, no, tak to bude. Jakože ono se to nezdá, no, ale jakože je pravda, že moje mytí už nějakou chvilku neproběhlo. Změna je život, no tak to je, no. Ale nevím, jak jsi to myslel teďko, Michael. Měla krokety. O, krokety jsou super, doufám, že jsi pořádně pošmáklas. Máš to tam? Dobře, Alchy, děkuju moc. Děkuju, děkuju. Tak to vidíte, tak to. Tak tím pádem, jestli to tam mám už teďko, tak bychom teda po té cestě mohli udělat to, mohli udělat nějakou soutěžní soutěž, že bychom takhle spojili zlatý redstone ještě tadyhle s tím. Myslím si, že to by bylo tak ideální. Co vy na to? Já myslím, že je to dobrý nápad. Já hledám po chlupu. No to ty děláš, uhličko, no, tak to bude, ale záleží po kterým. Na mailu, já jsem... Jasně, jasně, děkuji moc. Mně to došlo. Mně to došlo a děkuji ti převelice. No takový smířený chlup, no samozřejmě. Ten se nezdá. To je taková, to je bujná věc, ono se to jakože takhle nezdá skvěj, to víš, to jako takhle si řekneš a ono to tam prostě takhle jakože takhle si řekneš, jo, je to no, tak jako, to víš. Čau, co jsem přišel, no, o co jsi přišel, o to, na co jsi tady nebyl, nejspíš bych tak typoval. Soutěžní soutěž, no samozřejmě, jakou jinou bys taky chtěl? Takže já myslím, že takový ty soutěžní soutěže jsou nejlepší. Že nejsem žádný odborník přes věci, jo, ale řekl bych, že asi tak to bude. Auweiss, to bolelo, jakože já nejsem žádný odborník, ale to bolelo. Tak hold to zabijeme takhle, tadyhle to jedno jablíčko a budeme muset tadyhle zabít potom ještě další prasátka, no. Tak co se dá dělat? Co se dá dělat? Tak hold, pojďme dále. Co je to za prasata? To jsou zlatá prasátka. Klasická zlatá prasátka, která dávají zlatá jablíčka. Tak to zkrátka je. A co jde v soutěži o zlatý redstone? No to si dozvíte, až ji budu pořádat. Čuzne. Čuzne i tobě, Kogamriku. Čuzne i tobě. To je jiný pozdrav ovšem, jako to se docela vyplatí. Jakože to je docela dvojtečka O. To jakože docela dvojtečka O, bych tak jako řekl. Abych tak jako pravdu řekl pravdou. No a co jako, co jsem tady zase proved? Jsem to tady jako zase proved. Mhm. Ne. Turik, to musíme vzít. Ano, ano. Tak toto v skutku vypadá. Mhm. Máš Skype? Jak jsi to uhodl? Mám. Ano, ano. Ale nepoužívám ho nějak extra moc. Aha, to je ten komand... z komandu ne. Ano, ano. Přesně tak. To je jedna z věcí, která tam je takto zapsána. Jo, ke fejná písnička. Nás tady takhle zablokovala. Rušťanda jedna. Počkejte, kudy to máme? Tudy. Proč máš jiný hlas? Já mám jiný hlas, tak to se mi nějak nezdá, proč bych měl jiný hlas? Jakože nejsem žádný odborník, jo, ale nějak jsem nebyl u holičky, takže určitě nemám ani jiný vlas. Natož hlas a natož nic jinýho. Směr do podělávač, viď? Ano. Přesně tak, Alchy. Ty bláho, já to normálně skočil, no tak to neblázně, to jako... Tak to jako teda, to vám povím, to je jiná paráda. Chtěl se zeptat, máš rád street art, graffiti? Hele, jakože nevím, když je to pěkný, tak proti tomu nic nemám, ale tak jakože...
Záleží, no, záleží. Všechny se mi taky nelíbí, ale některý jsou pěkný. Některý jsou pěkný, rozhodně. Skype je pro lamice na mě chodit na TS, jaj. Skype je dobrý, jakože v jistých ohledech, že jo. Mně se nám líbí na tom třeba sdílení, ale tak to je takový... To je zase jiná věc prostě, no, to je věc názoru tadyhleto. Chci si říct, mám Skype, ale ne pro tebe. No, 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 to by taky šlo říct, no, to je pravda. Mutuješ? No, já rozhodně mutuju, já úplně nejvíc mutuju. Takže, jestli teďko ještě brát mutuju, tak je to prostě konečná, jako. Díky Skype, tomu mám na YouTube 1900 subs, tak to vidíš. Já třeba ne. Málo jich slyším, mám to na plné pecky puštěné, no, bohužel já s ním nic moc teďko neprovedu ke FEO už. Bohužel, bohužel, nevím, je to divný. Ale dneska hold to musí zůstat takto už. Vždycky, když mluvíš, tak to šumí, no tak vidíš, tak to jsou mi věci tedy. To jsou mi tedy věci. Takže co se tak věcí týče a vědců týče, tak je to zajímavý. Když mluvíš, píská to, no tak si to trošičku slum, tak to neměj tak nahlas a potom to třeba tolik neuslyšíš. Bohužel, tadyhle s tím já fakt nic moc nenajdlám. Teď tady pracuju na custom stylu, tvořím web, jestli bude zájem, budu dělat loga. Tak to jo, tak to hodně štěstí, jestli to daří, jestli tadyhleta vyjde, tadyhleta věc. To zase je TeamViewer. A ne, Skype používá strašně zabírá rámky, to souhlasím, no. To souhlasím, ale tak co už, já nevím, že jo, tak prostě víš co, to je jedno. Je to stejně jako vždy, fakt, Alchy, no tak prosím tě. Tak já nevím, no, tak to je zvláštní. Ty už mutuješ, už v 7 letech, i ty kulišáku, já jeden, Bajdo, já jeden. Kdo by to byl do mě řek? Proč máš tedy jiný hlas? No nemám jiný hlas, jsem obrát stejnej. Tady chce někdo vzít moji právy? What? Nemám rád konkurenci. Co? Jo, takhle, už mi to došlo, práci, už mi to došlo, Alchy. No, to jo. Auweis, co jsem to tady provedl? Já to určitě nebudu, Alchy. Doufám, že tam jedenkrát dojdeš. Jedenkrát tam určitě dojdu, no. Jedenkrát určitě, jestli víckrát, tak to nevím, ale minimálně jednou bych tam chtěl dojít. Práci nevím psát, no koukám. To víš, určitě používá Clownfish. What? Jak jako používá Clownfish? Jakože kdo, co, o co, kam? Proč? To nechápu. To jsem asi tak úplně nepochopil. Jakože nevím, no, ale to je... Trošičku nepochopený. Takže někdy webku, jak by se řekli febku? Já bych to určitě neřekl teda a nevím. Já bych si ji tebou koupil, jakože já nevím, tak prostě dáš někdy webku, že tak jako... By se všichni chtěli dávat webku vždycky. Já nevím, tak jakože za tolik financí tadyhle to mi neháže teda, abych mohl dávat webku. Každému z vás. Obávám se, že to asi nebude úplně vončo. Takže spíš asi úplně to není dobrý nápad, no. Co jsem tak četl, tak je to 14 megabloků nebo tak nějak. Hele, Farlands jako takový jsou 12 880 521 bloků, ale ten, nebo 12 550 821, jsem to řekl obráceně, a konec světa Minecraftu je 29 999 999, takže tak. A já jdu na konec, takže asi tak. Zapni webku ty, ne. Můžu zeptat, kam jdeš? Když se podíváš do popisku streamu, tak je tam psáno Simo. Chtěla jsem jen zkusit, jak by vypadal ten skin, kdybych tomu udělala pusu. A místo toho jsem z toho udělala islamistu. Ne, a co jako, krása. Nádherný Bajdo, to se vyplatí. Takže takový islamista, to je taková bujná věc docela. Já si myslím, že to se hodně vyplatí. Jauajs, to bolelo. Počkej, tak já to skočím. Bude lepší nápad. Přijím, že tady nejsou příšery, hele, tak já tady nějak nevidím zrovna. Už jsme zase asi načetli až moc velkou část světa. A ten Clownfish je na změnu hlasu. Aha, prosím tě, tak to ani neznám.
Nevebka nej, ale chtělo by to donate hype. To dvojtečka, o, těžko říct, jestli by to chtělo nebo nechtělo. Hele, já už mám prasátka. Říkaj, tak ještě musíme zabít dvě, jestli se nepletu, ale to by taky nebylo úplně zrovna třikrát odvěcný. Grafák vás pozdravává. Je, děkujeme, tak pokud se tam někdo ještě taky stavíte takhle, tak taky pozdravávám. Děkuju. Ježišmarja, já to normálně skočil, tyho smír parkouristou. Kdo by to byl do mě řek? Já teda ne. Aha, ale já jsem na mobilu, tak to jo, tak si tím pádem podívej na popisek na mobilu. Já jsem si myslel, že jdem do Farlands. Ne, jdem do Farlands a ještě dál. Zapneš tu webku za 5k follow nebo 10k follow, tohle to na to nemá vůbec žádný vliv v Kogamlíku. Nějaký followy, tak to je úplně totálně irrelevantní, co se webky týče. A jinak vítej, Barwolf, já jsem tě ještě nepozdravával, ahoj. Ty, já to normálně neskočil, i já jeden. A to, že nám tady teda začalo pršet, tak z toho nemám úplně extra moc radost. Protože tadyhle to je poslední noc, pak bude ještě jeden den, no během toho dne by to teoreticky mohlo přestat. Ale těžko říct, no uvidíme. Snad to vyjde. Myslím si dal zbytečnou damage, safra. Já jsem před rokem dělal blbinky v Creative a portnul jsem se na strašně vysoké souřadnice a to byl ten moment, kdy jsem zjistil, že Minecraft má konec. Tak to vidíš, tak já to věděl už docela dost dlouhou dobu, protože se o takový ty technické věci zajímám, ale tak to je jedno, no. Je dobrý taky, že to takhle víš už, sám od sebe. Ahoj Levandule, ahoj, vítej. Jak pak se máš, ty s tebou už jsem se neviděl hodně dlouho, jak pak se ti daří, jak pak to jde, co pak jsi měla dneska dobrého kýdlu, ahoj. Nejsi ježich, jak s tou hod? Zdá se mi, to nemáš jiný hlas. Da fuck, proč se na to furt ptáš, Kogamlíku? Že já nevím, už mě na to nebudu odpovídat, jakože já nevím, ale co jako? Prostě co jako? Ahoj Envire, vítej, ahoj tobě Mirfal, ty bláho, mistře Karlixy, vítej taktéž, ahoj. Jak pak se vám daří, pánové, jak pak jste se dneska měli, jak pak jste se dneska vyspali, co pak jste měli dneska dobrého kýdlu, ahoj, buďte vítáni. A týden to říkal taky Ježich, ne? To já nevím, těžko říct, říkal spoustu věcí. Mluvíš jinak, nemluvím. Tyjo, to mám docela dobře, dneska bylo venku hezky a konečně nepršelo, tak to je super. Takový nepršení, tak to je vždycky velká výhoda. Takže nevím, jo, nejsem žádný odborník, ale takový pršení, který teďko zrovna se tady děje třeba, tak to není nic moc. Proto jsem taky ve vodě, abych to třeba neviděl takhle. Takhle koukám dolů, abych to neviděl. Budeš se muset smířit s tím, že má jiný hlas. Da fuck. Jo, no, asi tak nějak. Nepršelo, no tak to jo. Co má furt s jiným hlasem, já nevím. Poslední 6 měsíců zdá stejný, no to teda, Bajdo, to teda. Na druhou stranu mi teď přijde lepší, že jsem na to přišel sám, než bez nějakého invivida. Tak to je jasné, Creepře, to je jasné, to chápu. Takovýhle ty zajímavý zjištění, na který přijdeš sám jenom tak bez toho, aby ti to někdo někde nakvákal, tak to je naprosto parádní. To souhlasím. Pamatuješ si, jak jsem ti dal follow a ty si moje jméno četl asi 15 sekund, je to možný mistře Karlixy. Je to možné, protože teďko začtu asi nějak tak podobně. Takže až tak mě to nepřekvapuje. A už nám mutuje, to tak, no úplně nejvíc. A úplně nejvíc vám tady mutuju. Jsem normální mutant. Normální mutant.
Tak hlas nemohl být předtím hezčí, vzhledem k tomu, že je hlas pořád samej a vzhledem k tomu, že žádný mikrofon jsem nezměnil. Možná, že ty jsi si změnil sluchátka a proto to slyšíš jinak, nebo že to máš na hlas, nebo já nevím, ale říkáš tady kravinu. U vás pršilo, tak jen sedím a nemohu vůbec nic dělat, tak to jo, tak to je velký špatný, u nás vůbec nevím, no já u nás, nevím, já to dneska nějak nevnímal vůbec. Tak jako vnímání věcí týče, tak nemám vůbec, ale vůbec ponětí. Mě ignoruje jako někde anonymku, to si ti omlouvám, Varwolfe, to si ti omlouvám. Bohužel nějak jsem si toho asi nevšim. Fajn teaching of chat, tak konečně to, konečně se odhodlal, jo. Tak to jo. Já bych tu v posteli ležel s mobilem v ruce, za jakýhokoliv počasí, já taky Creeper Kingu, já taky, akorát ne s mobilem, ale s noťasem, ale tak nějak, no. Nebo jestli nemutuješ na TS, no to nedělám, čověče, to nedělám. Vzhledem k tomu, že vy pořád slyšíte ten samý mikrofon, tak nemůžete brát rozdíl mezi TSkem a normálním tím. Rozdíl mezi TSkem a normálním tím můžete brát maximálně, tak když někdo třeba streamuje jiný a nebo když někdo něco nahrává jiný a je to slyšet, já jsem slyšet jenom z TSka. A takhle, když jsem přímo z toho, tak to nemůže mít žádný vliv. Tak co to soutěžní soutěž? Soutěžní soutěž proběhne po cestě. Po cestě nějak to tam vyto a pak uvidíme o soutěžní soutěži. Nakopeme, čověče, co si tady takhle jen tak děláš reklamu? Se mi nelíbí. Mali byste někdo pana Nakopemého poslat do Dálav? On tady jen tak rošťák dělá kopičiny. Ani se nezeptáš, jenom tak prostě čus, podívejte se na můj YouTube kanál. Da fuck? Tak se aspoň slušně zeptám, ne, čověče? Takže promiň, ale tadyhle to je trošičku takový nevhodný, bych řekl. Kolik zbývá bloků? Nevím, kolik zbývá bloků, můžeš si to spočítat. Kdy nám zakotvíš? Nezakotvím vám nikdy. Soutěž ogre, ano. Jsem zde zase, tak vítej zpátky, Bullboy. Budeš vítána zpět. Děkuji moc, jen tak mimochodem. Ať už kdokoliv. Tak, jauvajs, tohle to bolelo trošičku. Ježišmarja, no tak tohle to bolelo už trošičku víc. A safra. Tak mějte se dobře, já jdu spát, tak ahojte. Ahoj, tyčinkovče, dobrou noc ti přeju, dobrou chuť a ahoj. Dobrou noc. Takhle zapnout F4, F4 není žádná zkratka v Minecraftu, nevím proč bych mačkal F4, která nemá vůbec žádnou funkci. Nebo možná, že má nějakou funkci, ale mě neznámo jakou, tudíž nemám žádný důvod k tomu, abych ji zapínal. Už zase ignoruje můj koment, pardon, hádám, že se odhalíš, až budeš mít tolik followů, kolik má vesmír galaxií vynásobeno tisícem. No, možná to je, já nevím, těžko říct. Tak. Co používáš za tlačítka na reload chunků F3 plus T? F3 plus T je texture pack, nebo respektive resource pack. A já používám F3A, jakože na přenačtení chunků. To je takový to standardní tlačítko, který ti přenačítá chunky. Zbytek ti sice taky je třeba přenačte, ale neudělá to jenom kvůli přenačtení chunků. Ale Michale, vítej, jak pak se máš dneska, jak pak se dobrý ti daří, ahoj tebe Aničko, jestli jsem tě nepozdravoval, vítej, ahoj, jak pak to dneska šlo, ahoj, vítej. Už mi to nechce ukázat, protože se ještě nepodíval asi pořádně do soukromých zpráv, nebo třeba nefungují soukromí zprávy na Twitchi zase, těžko říct, takhle z hlavy, jeden nikdy neví.
No a máme člověče, člověkové a dámové a páňové, máme normálně posledních 5 minut cesty. Když tak na to koukám, tak tamhle je aspoň nějaká studánka. A co se týče dalších věcí, tak nevím ani v kolik bude nějaký takový západ slunce, protože je to úplně nějaký takový pochybný, takže měli bychom si někdy udělat fakt ty hodinky, docela by se hodily. Docela dost by se hodily. Co zase nechci mačkat, když je to na souřadnice, ne? No já to taky nebudu mačkat. Mačku s kvej mi drobila na prsa a pak mi to slízla. A co jako? A co jako? Tak to je pěkný, no. To je pěkný. Je, hleme si diamant a tyhle ty a zlata, to je super. Tak to se vyplatí. No, děkujeme ti moc, Bullboy, za to. Za tohleto, za vysvětlení funkce zlatého redstoneu. Kdo jste to nevěděli, tak se podívejte, Bullboy to tam vysvětlil. Může jít několik let. Co pak myslíš, CZM Makere? Nebo Masakře? Co pak máš na mysli? Jakože myslíš ten? Myslíš jakože takhle tu cestu do Farlands? Ano, je to na několik let. Ty opět obsidiánu, jo, no tak to ne. Tak tohle, tohle kde se vzalo? Jak Smírku, mám tě pozdravit od Bosíka. Jo, děkuju moc, Patriku, děkuju. Jak pak se má? Případně ho taky, když tak pozdravuj. Tak a tak. Takže, co pak tady tedy nějak tak bychom mohli sehnat? Ježišmarja, Power 4, jo? Tak to nechci, ale tak k ničemu. Power 4 úplně nepotřebuju sebou, takže tak. Takže tím pádem pojďmeš dále. Až mi ahoj Geparde, vítej. Jak pak se máš dneska, jak pak se ti daří, budiš vítán, ahoj, ahoj. Jak pak to dneska jde? No a co jako? Jakože já nevím, nejsem žádný odborník, ale ta voda by mohla taky občas chvilkama týct. Jakože taková tekoucí voda se vždycky vyplatí. Sleduješ nebo sledoval jsi někdy anime? Nesledoval jsem to nikdy. Jediný, co jsem jednou viděl, tak byl nějaký jeden díl nějakýho toho Sword Art Online nebo co to bylo. A to bylo jenom kvůli tomu, že jsem k tomu byl donucen a tak strašně mě to nebavilo, že jsem další díl už jako nějak nepotřeboval vidět. Takže tak no. Máte svý, děkuji za flow, vítej do TKK, či se líbí, ahoj, ahoj, budeš vítán. Bosík se má super až na to, že se mu samo odinstalovalo OBS, a co jako Patriku? A co jako, tak to je teda ovšem jiná paráda, no to se nevyplatí. To bych nechtěl, to se přiznám, to není asi úplně nic příjemného. Čemu máš ty gold apply? Ty gold apply mám k healování, že se potřebuju nějak vyhealovat, vždycky když dostanu damage. Sao je mainstream romance, nedivím se, že ti to nelíbí, že ti to nechytlo, no. A jak říkám, jako já celkově na takovýhle věci nekoukám rád, jako já nevím, a nesleduju ani žádný seriály, protože mě to absolutně nezajímá. Takže tak, jako na tož nějaký takovýhle věci, že jo, prostě já nevím. Tadyhle to, jak říkám, tadyhle ten jeden díl tadyhle toho jsem viděl jenom kvůli tomu, že jsem k tomu byl zcela donucen a tak jsem neměl nic jiného, neměl jsem co dělat, že? Nebo že neměl jsem jak se tomu vyhnout. Takže tak. Sword Art Online mě taky ze začátku nebavilo, ale asi ve třetím dílu se to rozjede a to je hodně lepší. Já jsem ani neviděl nějaký třetí, první, ten nějaký takhle jakože na začátku, já jsem viděl až nějaký další ty,
až nějaký další díl, protože bylo jasný, že se na to nebudu koukat, a tak se vybral nějaký zajímavý díl nebo tak. A nevím, no ani tak mě to nějak nezaujalo. Samozřejmě nic neudělá, vždy se, že to myslíš židlí a počítačem, to souhlasím, Kefeo, to souhlasím. mimochodem jdu správně, asi nejsem jistý, počkejte. Jo, co jsem to udělal? Jo, jdu správně, tak je to dobrý. Musím tak ahoj, byl jsem si, dobrou. A dobrou chuť. Ten komand? Jaký pak komand myslíš, Creeper Kingu? To jsem asi tak úplně nepochopil. A jinak hlejte se, už nám bude zapadat sluníčko, dneska to vypadá, že to bylo relativně nějak taky bez lagů, na to, že byla ta džungle tam předtím. Tak si myslím, že teda to vypadá hodně dobře. Až nečekaně dobře. Až nečekaně, jakože, když na to takhle mrknete, tak to je úplně super. A tamhle ten jeden strom vypadá hodně zajímavě. Jakože nejsem žádný odborník, ale takhle ty stromy by asi neměly úplně růst. Takže tohle je docela vtipný. To nebudu říkat, že ne, tak holt, já se sem jdu teda zabydlet tím pádem. Nebudu vůbec nic řešit, jo. Tady není vůbec nic k řešení. Jakože bych tam docela rád položil. Děkuju vám pěkně. Tak a takhle tedy. Takže dámové a páni, já vám tedy velice děkuju za to, že jste tady pobyli na dnešní cestu. A že jste se tady nějak tak, že jste mi tady tak nějak psali, abychom to tady nějak zvládli dovypovídat a takhle. Doufám, že se uvidíme i v nějakém dalším díle této série, ve které se projídáme do Farlands ještě dál. Tentokrát to byl 124. díl. Pokud jste se koukali na YouTube, tak doufám, že vás to někdy přivede taky přímo na stream, protože se to určitě vyplatí. Nejsem teda žádný odborník přes odbornosti, ale co se tak věcí týče, tak si myslím, že by se to určitě vyplatilo. Takže tak, a pokud tedy jdete spát, tak vám přeju krásnou dobrou noc. Pokud ne, tak doufám, že tedy ještě pobědete, protože budeme teď soutěžit o zlatý redstone a tak dále. Takže přeju vám krásnou dobrou noc, dámy a páni, pěkně se vypinkejte, dobrou chuť a ahoj! Tak.